Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš a v tuhle chvíli se nám otevírá siderický kompas na měsíc květen. A jak tady tak chvilku sedím, tak mně přišlo takové aktuální téma. Něco, co se v mém životě děje. Kdy mi lidé přisuzují určitý klid a ten klid, který mi přisuzují, tak vlastně vyplývá z nějakého momentálního setkání. Třeba tak, jako se potkáváme tady v Siderickém kompasu nebo v jiných pořadech, tak lidé mi přisuzují klid, který tam není celou dobu, tak jak se to zdát může. Chodí mi říct tuhletu věc proto, aby nevznikala nějaká iluze, že jsem 24 hodin denně v meditaci, že můj klid je konstantní a že by to měl být také váš nejvyšší cíl, abyste byli konstantně klidní 24 hodin denně. Mně chodí, že je jako hodně přirozené plynout ve svých náladách, emocích a že to může být jako taková projížďka na loďce, buď klidnými nebo bouřlivými vodami. Tak mi chodí, jestli se nezaměřit na toto, co vlastně vám může bránit v tom být ve svých emocích, ve svých pocitech, v tom, co se ve vás děje, aniž byste přisuzovali větší hodnotu ku příkladu tomu klidu. Jo, je fajn, když ten klid člověk uvnitř sebe má. A mě konec konců k tomuhle přivedla storka, která mi stala teď tenhle sem týden, když jsem šel nakoupit do obchodu. A paní prodavačka mi říká, že jsem vždycky takový veselý. A já to mám tak, že když jdu nakupovat, že to je pro mě příjemný zážitek, že se tam jdu pobavit s lidma, tak tam nejdu v nastavení, že se tam budu na někoho mračit nebo že si tam budu pěstovat nějaký svoje čertíky. To neznamená, že když jsem doma a něco se mi nedaří, že se u toho třeba zdravě nenaštvu. Jsem tady přesazoval kytky a měl jsem hlínu naprosto všude a tak jsem se u toho vystekal. Že pak v krámu jsem se jevil jako beránek boží. Takže, já tady vytáhnu kartu, která nás zavede někam do téhle z té oblasti. Uvidíme, co nám řekne. Možná to karta vyvrátí, možná nám to potvrdí. Takže když máme tenhle ten druh energie, tenhle ten druh materiálu, tak co s tím vlastně můžeme dělat? A mně přijde, že to tak úplně jako náhoda není. Jo, že se to takhle dá do popředí.
a protože to je siderický kompas na květen, tak, já se musím podívat, tak vlastně to zasahuje jak z kopce, tak bíky. Takže některým skopcům a některým bíkům také přeju všechno nejlepší k narozeninám. A ne, že by to neplatilo i pro ostatní, ale mně přijde, že pro tato znamení to bude jako obzvlášť fungovat. Tak, anděle hvězdného Avalonu nám všem něco skáží. Mhm. Vagaviel, no toho jsem teda nečekal. Vagaviel. Tak, pojďme si to přečíst. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh. Dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Ano, tady se říká dej svému nitru hluboké a upřímné ano. No, ale jak se představujete, že se oprostíte od očekávání druhých lidí? Máte pocit, že to bude zrovna tak, že si sednete do meditačního sedu a meditačně všechny odpojíte? A co když to bude právě tak, že budete mít nádobí a budete u toho tím nádobím trošku jako víc třískat a budete si v duchu říkat, no tak takhle teda už ne, miláčci. Jako odpojit se od očekávání druhých lidí a může probíhat právě takhle. A záleží jenom na tom, jak vy to máte osobně nastavené. Pokud to budete mít nastavené jako meditaci, super. A na tu meditaci si vždycky budete muset najít čas. A co když váš život není toho typu, že byste si mohli dovolit ten luxus jít si meditovat 20 minut denně a vyčistit si, co zrovna potřebujete. Co když ten luxus nemáte? Co když to můžete ale udělat ve vědomé přítomnosti? Vědomě jdu uklidit byt. Já říkám, že mojí nejlepší terapii je vyvstekat se u uklízení bytu, protože tu energii použiju vlastně na uklízení, na něco, co mě tak úplně třeba jako nebaví samo o sobě, ale jako terapie, to je vlastně výborný. Jo? Takže v určité fázi se tam něco odloupne, odčistí, jo? Tak je docela dost možný, že se u úklidu vybrečíte, vynadáváte si. Teď tady máme toho Vagaviela, který také hovoří o svěřeném úkolu a vyšší odpovědnosti. Je to jako kdybyste toto měli mít jako svoji vyšší odpovědnost. Jako, že to je váš svěřený úkol. Oprostit se od očekávání druhých lidí. Protože když to neuděláte, těžko si uvědomíte svůj vnitřní energetický oběh. Bude to jako kdyby vám žilami do něj prorůstaly kořeny, kořínky. Když jsem si kupoval buxus. A ten měl ty kořeny prorostlý květináčem. Takovým tím plastovým. A já jsem musel nožem odřezat ty kořeny z toho květináče, abych vůbec ten buxus vytáhnul. A mně přijde, že to je něco podobného. Že když na nás jsou nalepený očekávání druhých lidí, no tak oni zapouští vlastně do našeho krevního systému energetického a ty svoje kořínky. A my musíme prostě pečovat o to, aby se nám nezakořenili. Aby to nebylo právě to, že pak budeme trhat i svoje energetické žíly, když to takhle řeknu. Ano, můžu potom použít ještě nějaké jiné techniky. Kdo prochází čištěním křišťálovou lebkou u mě, tak určitě ví, že se tam i vizualizují jednotlivé meridiány, čistí se ty věci. A samozřejmě těch způsobů, jak to vyčistit, je víc. Neříkám, že se musí trhat ty žíly. V každém případě dej svému nitru hluboké a upřímné ano, ale co to znamená? Co to znamená dát svému nitru hluboké a upřímné ano? Mně tam chodí jako akceptovat věci takové, jak je mám. Vlastně se je nesnažit nějak mermomocí změnit, jenom protože druhému nevyhovují. Jo, takhle to já mám. Takhle já jsem s tím v souladu. Máš s tím problém?
Pak se naše cesty rozchází. Jo? A mně přijde, že to ale vychází z nějakého vnitřního uvědomění. Že to není jako, že každýho odstřihnu, každýho odpinknu. Ne, já můžu udělat jenom to, že nejdřív sloupnu to očekávání těch druhých lidí. Jak budu jednat, co budu říkat, jak se k věcem postavím. Vlastně energeticky ze sebe schodím. Můžete si to představit jako moji Amálku. Ona když mě chce ráno probudit, tak udělá takový, že se celá jako otřepe. A já potřebuji, aby tohleto bylo třeba i součástí toho vašeho setřesení. Já neříkám, že to musíte takhle dělat fyzicky. To není potřeba. Je tam důležité to udělat energeticky. To znamená, stačí ta představa, že ty věci ze sebe schodím. Podobným způsobem pak určité věci přivolávám, ty, co jsou se mnou v souladu. Že si vlastně představu, a teď tady mám stále po ruce kartu, kterou znáte z jednoho pořadu, pak si představu, že se na mě určité věci snáší. Já jsem o tomto mluvil, o fortuně mluvil ve Volavce, poslední Volavka, můžete si ji přehrát zpětně. Takže já schodím svoje očekávání, setřesuje, pak si můžu představit to, že mě něco žehná a tím dávám sobě hluboké a upřímné ano. Konec konců Vagavěl, když se na něj podíváte, má krásně zlatavo-oranžovou barvu. Mně chodí, že to jsou barvy, kterými se můžete zahalovat. V jednom z pořadů, teď bych asi kecal, já se radši podívám, jestli to stihnu, jsem hovořil o zlatém koštěti. A tam je otázka, jestli jste si dělali poctivě meditaci. Tak, můj kanál, videa tady na mobilu to najdu. V rychlosti věžba z plamene. Poslední věžba z plamene, hot, hledejte. A tam si můžete udělat meditaci, kde se vymetá zlatým koštětem. Takže i ta zlatá jako hodně duchovní barva, hodně ochrana. Nemusí to být nutně spojeno s hojností. Takže ten Vagavial nám vlastně přináší tu zlatavou barvu. No a teď mi chodí říct, když tady hovořím o té zlatavé barvě, že v dohledné době se budete setkávat na tomto YouTube kanálu s výkladem z karet Zlatý kartopát, které jsem vytvořil. Možná, že někomu také víc teď energeticky sednou ty karty, že to je taková nová, staronová, ale nová energie. No, mně přijde, že tam jsou určitá poselství, která někomu sednou pěkně do kalhot. Tak jo, takhle je ten Vagavia, takhle na nás působí. My se teď spolu podíváme na to, co dál. Co dál máte vědět k měsíci květnu. Já tam teď nebudu nic programovat. Řekněme, svěřený úkol může být náš život, jak ho vylepšit. A to se dozvíme v kartách. Takže si vy užijte svůj výklad. Zdravím vodnáře, zrozence od 13. února do 8. března. Já si tady zamíchám kartičky a podíváme se na to, co vám chtějí povědět k tomu květnu, staženo k tomu Vagavialovi. Tak se na to mrkneme.
chtělo by se říct, že budete zahřený v květnu v práci. Úplně mi tady chodilo, Ježišmarja, jsem zavřený celý květen v práci, tak hezky je venku a já nevytáhnu ani patu. Ježe, tady je takových karet, který jako vás někde uvězňují, jo, když si vezmete ty tři vrchní karty. Tak tady máme tu silnou tlustou zeď, která mě dělí od toho světa. Tady máme 10 holí, který na mě prostě takhle zhora tlačí. Tady máme v trojce mincí ten chrám, ve kterém jsem zavřený, ve kterém vyrůstám a už chci prolomit ty zdi toho chrámu. A je toho tady teda požehnaně. Plus, když si tady vezmeme tu devítku holí, tak v téhle kombinaci mi to přijde úplně vražedný. Jakože, jak se z tohohle já můžu dostat ven? Je tady vidět nějaké rozhodnutí, na kterém to všechno stojí. Rozhodnutí, které já musím udělat. A pozor, to rozhodnutí mě zřejmě nedostane z té práce ven, ale řekněme, to rozhodnutí je mezi tím čistě odejít a udělat podvod a vyklouznout. Že je vidět, že jste se dostali do nějaké prekérky, do nějaké situace, ve které vám není dobře. Možná jste se někde uvázali smluvně a pracujete pro někoho. Teď toho máte nad hlavu. Možná, že ono to neodpovídá tomu původnímu, do čeho jste vstupovali, ale a teď byste chtěli odejít, ale zvažujete, jak to udělat nejlíp. Vy byste mohli prostě odejít, anebo tady je varianta ta druhá, hodit si nemocenskou a pak si odejít. Tahle ta linie, která tady dělá dost velkou neplechu, musím říct. Je tu něco jako, že tak když vy jste mě takhle odrbali, nebo drbali půl roku, nebo 3 roky, nebo 10 let, nebo 23 let jste mě tady drbali, setřeli jste ze mě kůži, tak já si teda teď hodím tu nemocenskou a vyberu si to zpátky. Jo, je tady taková jako touha po odvetě. A přitom by byl nějaký jednoduchý krok, jak z toho vyklouznout, jenže ten jednoduchý krok se vám nepozdává, protože to pro vás představuje určitou odvahu vykročit do neznámého. Musel bych mít otevřené srdce a zároveň bojovné srdce. Musel bych vyrazit za tím, o co mi jde. Musel bych mít myšlenkově vyjasněno. Musel bych ty věci vnitřně cítit, vědět. A hlavně bych musel mít nějaký podnikatelský plán, protože tadyhle je jako kdyby touha něco rozjet. Ta touha něco rozjet je ale možná přehnaná nebo ambiciózní. Přehnaná nebo ambiciózní. Podle toho, jestli máte očekávání, že vás to má živit hned, nebo třeba až za 5 let. Takže konec konců celé ty karty se točí kolem práce, vyjasnit si pracovní záležitosti. Hodně tady je v těch kartách, že jsou tu překračované jako limity ze strany zaměstnavatele mi chodí. A pokud jste v pozici zaměstnavatele, tak vy potom přistupujete k tomu, že druhé utlačujete. Je tady cítit energie nevyjasnění pracovních pozic a zneužívání toho. Něco v duchu, nikdo neví, co má vlastně ve skutečnosti dělat. A duch té práce tady je v pozici, že toho využije a zneužije. A bude vytvářet napětí, bude vytvářet hádky, bude vytvářet dohady, přehazování odpovědnosti a konec konců jsou tady i nějaké finanční machinace. A je to takové celé ututlané a není to moc vidět. Chodí mi, že tady je snižování mzdy, je tady snaha snižování mzdy. Nevím, jestli je tam snaha jako ty druhé ponížit,
To nevím, ale minimálně je to ta snaha snížit ty mzdy ještě jako víc. A otázka je, jak to dlouho ty ostatní vydrží. A zajímavé v těch kartách je to, že tu zejména jsou tratní ti, kteří spoléhají na to, že jsou někde dlouho. Ty jsou vlastně nejvíc tratní. Pro ty je to vlastně jasný signál odejít a nenechávat se jako dál vysávat. I kdyby jste byli vlastně zatlačeni, tak jak ukazuje ta desítka mečů holí, do nepříznivých jako mezí. Ve smyslu třeba příklad. Vy tam zůstáváte teď třeba proto, že po tolika letech se firma dostala do nějaké krátkodobé platební neschopnosti. Tak vám to třeba tvrdí, že máte pracovat ještě měsíc, dva a pak vám ty peníze pošlou. Jo, a tady je informace, ne, to není v pořádku, jako tohleto, to si nemůžete dovolit ani z lojality, jako k té firmě. Jo, za svou práci potřebujete obdržet peníze. Takže tady, co v těch kartách cítím, je manipulace penězmi. Ale vlastně ono to dopadá na úrodnou půdu, že jo? Pokud tam čekáte naivně, že vám přijdou ty peníze, no tak je to vidět, že tam na těch penězích lpíte víc než na tom, jestli vás někdo zneužívá nebo ne. Takhle to tady je vyloženě hozený. A pak mi přijde, že ten, o koho tady vlastně jde, tak stojí vlastně v ústraní, vlastně se tomu tak jako směje. Přijde mi, že je jako v klidu, jde si tou svojí cestou a to, co v ostatní, to mu nedělá vlastně starosti. Takže teda musím říct, že pro vodnáře ten květen není moc příznivý a všechno to stojí tedy na tom rozhodnutí, které vodnáři udělají. A jestliže tady působí vyšší odpovědnost toho Vagavěla, tak je to o tom oprostit se od očekávání druhých lidí. Jestli vás třeba nevmanipulovali do toho, že jste nepostradatelní pro ně. Jako techniky jsou různý. Vy se máte sami zařídit. Tam je ta informace, i já sám se vlastně mám o sebe postarat. Nemám hledět teď, v tuhle tu chvíli, na druhé lidi. Neplatí to tedy o tom, kdo stojí v pozadí, nebo kdo má tu moc. Tam je to jiný příběh. Tam je to o tom, že si zavaří karmicky, tečka. Jako nemám pocit, že bych tady toho člověka měl moralizovat. Spíš mi přijde, že jeho učební lekce skončí mnohem později, třeba za 9 let. Jo, tak jako nám tady nad ním stojí ta devítka holí, jo, kdy se dostane do obdobné situace, akorát musíme ještě počkat, než se vytvoří k tomu příhodné podmínky. Tak takhle. No, tak vám budu přát hodně sil, hodně štěstí, protože štěstí bude potřeba, abyste si našli nějaké nové místo, pokud už teď zvažujete. No a držím pěsti. Pa, pa.